V rámci široké nabídky chytrých telefonů vám přinášíme další novinku značky Vodafone, její Vodafone Smart 2, který navazuje na svého předchůdce Vodafone 858. Kromě stále nejnižší ceny a vybroušených parametrů se nový model pyšní unikátním konceptem výměnných barevných krytů. Vodafone Smart 2 podporuje operační systém Android verze 2.3, alias Gingerbread. Tím pádem poskytne rychlý a jednoduchý přístup k internetu a aplikacím. S ohledem na cenu je Vodafone Smart 2 designově velmi atraktivní a doslova vytuněný funkcemi dražších chytrých telefonů. Do příjemně oblého tvaru je zasazen odolný dotykový displej o velikosti 3,2 palce. Na zadní straně telefonu se nachází fotoaparát s rozlišením 32 megapixelů a bleskem. Standardem výbavy je podpora 3G sítí a Wi-Fi. Nechybí ani GPS modul pro navigaci. Pro fotky, hudbu a aplikace poslouží 150 MB interní paměti a 2 GB na paměťové kartě, která je součástí balení. Není pochyb o tom, že Vodafone Smart 2 je ušitý na míru Vodafonu a jeho zákazníkům. V telefonu jsou již předinstalované oblíbené aplikace jako e-mailový klient, Facebook, Twitter, Gmail, Google Mapy anebo YouTube. A pokud budete chtít svůj telefon nakrmit dalším obsahem, neváhejte si z Google Play stáhnout Vodafone Gallery. Pomůže vám zorientovat se ve světě mobilních aplikací a doporučí to nejlepší. Pokud váháte zastoupit do světa chytrých telefonů, vězte, že Vodafone Smart 2 je zaručenou vstupenkou pro každého. Je to chytrý telefon, malý tělem i cenou, avšak velký duchem a funkcemi.